Víte, proč jsme tady? Proč jsme tady? Ví to někdo? Tak sem dejme ruku. Kvůli lampionovému průvodu. Na podporu, ano. Jsme tady, máme tady krásný lampionový průvod. A ten průvod lampiony, všechny ty lampiony jsme věnovali tady naší paní ředitelce, protože tatínkové a maminky, kteří sedí na radnici, mají asi nemocný ouška, protože neslyší, že nechceme, aby naše paní ředitelka odsud z mateřské školky odešla. Nebo chcete? Ne. Máte naši paní ředitelku rádi? Tak proto půjdeme dneska takovou speciální cestou tady po chodníku až na radnici s takovýma krásnýma lampionama a třeba ty tatínci a ty maminky, kteří tam sedí, tak to uvidí a nebudou chtít, aby naše paní ředitelka odešla. Aby jsme nebyli jenom vidět, ale i slyšet, tak jsem vám koupila takovýhle parádní píšťálky. Dneska vám ty tatínkové si zacpou uši a vy můžete pískat, jak budete moct. Ani se nedostal. Zase v televizi. No, já tě vezmu. Já musím udělat dva, tak... Opět radnice nechce ani na 5 minut komunikovat s lidmi. Se svými voliči. A tím pádem nadále vidíme aktivity, aby se změna na radnici udělala rychle. A samozřejmě bychom byli velice rádi, kdyby zápis z dnešního jednání rady se objevil na internetu co nejdřív, nejkratší možném termínu, to znamená ještě tam ani poslední zastupitelstvo, ani poslední. Právě, takže přece jenom jako takovou drobnou výtku organizaci nebo informovanosti občanů, že bychom byli velice rádi. Na internetu nejsou. Včera nebyli. Nebyli, ale nejsou. Nebyli. Já to a to vám trvá 14 dní zápis. To je směšný. Protože žijeme v digitální době, tak bych vám to napsal na stroji do druhého dne. Takže bychom prosili o co nejrychlejší, tak jak vlastně máte v jednacím řádu, že to zveřejněte, myslím tam je. A jestli to nikdo nestíhne, já vám to budu chodit psát. A já bych se hlásila. Tak prostřednictvím Vajko, obecně věnujete nám 30 vteřin. 30 vteřin. Prosím vás, vyzývku těm pánům tomu. Jediné, co po nich chceme, aby s náma mluvili. Ne, aby se k nám obraceli zády. Jejich největší problém je, že nekomunikují. A pak se diví, že 150 lidí je nespokojený. Já myslím, že v médiích a teď na schodišti bylo proběhlo hodně. Věnovat tomu 10 minut je kolikrát lepší, než nevěnovat tomu nic. My se tomu věnujeme, ale z druhé strany nikdo. To je Denis Babelec a vyleze. A? Jsme tady dobré vůli. Pečové, se nedělá. Dobrý den. Čau, děcka. Tak. Si to přistane na mě, nemám představovat, o co jde, to asi víme, ten nápis to vlastně asi jasně patrný. Co nás velmi trápí, je komunikace radnice směrem k rodičům, je
nejasná, nezřejmá, nerozumíme tomu, čili díky tomu prostě nám ta změna nevyhovuje a proto tady tyhle aktivity směrem k radnici vedeme. Chceme, abyste to opravili na vědomí, že využíváme všech možností a k tomu, abyste ten nesouhlas vyjádřili a současně děláme všechno pro to, abychom dosáhli změny, která vede k tomu, co chceme pro nás a hlavně pro naše děti v dané školce. Já osobně, a věřím tomu, že všichni tady stojíme, věřím, že máme dobrý úsudek. A ta síla, která tady je, to nedělá jenom z nějakého lezíru nebo z legrace. Čili podívejte se, co lidí se svedlo ze živle, co lidí odešlo dřív ze zaměstnání, co děti dokázali vytvořit a máte to tam v kilovách. Dělají to všechno proto, aby se ty školce měli dobře. Jestli chceme budeme žít tak, jak jsme do teďka žili, bych já teda krásně a hodně rád, tak, ale přesto se žít hodně rád a lidi se mi tady a rád bych tady zůstal co nejdéle a rád bych, aby naše děti tady zůstaly. Tak tohle to je důležité a myslím, že byste to měli vzít úvahu. Já to můžu jednu věc, kdybych nefungoval rodič, mám pocit, že to zastupitelstvo, já si myslím, že bylo všechno vysvětleno. Minulý pátek proběhlo konkursní řízení, to nějakým způsobem dopadlo. My teďka to samozřejmě, vy víte velice dobře, že to budeme teďka na radě probírat. A znovu vám říkám, rozhodující slovo má rada města Brna. Starosta nic nevypisoval, starosta nic nezařizoval, byl pouze, že tam otevřeně v obou případech, v obou případech teda s panem místostarostou, jedním z členů takže já jako vám to říkám takhle úplně na rovinu, jak to je. Chci na jednu stranu, byste pochopili a v dohledné době budou veškeré věci ohledně konkurzu a amatérské školce zveřejněny. Jenom bych vás poprosil, abyste ty informace, které probíhají deníkem 5+2, vůbec nebrali v potaz, protože se 99% toho nezakládá na žádné pravdy. Proto já s tímto deníkem ani komunikuji ani nikdo z nás, protože na tuto notu se nenechám. Beru vaši tady iniciativu, že jste nějakým způsobem vyjádřili svůj názor a že se tomu jednu věc. Abyste si všichni uvědomili, že právní zodpovědnost za tuto školku máme my, to znamená zřizovatel. Ne vy, ne děti, nebo děti vůbec ne. Já rozumím tomu, aby se děti cítily co nejlépe ve školce. Já si myslím, že to dokazujeme i jinak, že se spravují školky, dávají se dohromady, že se snažíme dělat co nejvíc, ale nechte nám prosím právo, které nám dává zákon nějakým způsobem. Rozumím tomu, že se vám nemusí náš názor líbit, to já uznávám, jo, tak jak se nelíbí vám, tak to nemusí se líbit nám. Ale určitě to není své vole starosty, nebo tady těch 5 mužů, kteří tady jsou. Já jestli můžu, to co jméno mé, já žiju v Stořanech 3 roky a já bych vás pochopil, to, co zaznělo na začátku, že komunikujete. Není to pravda, když jsme se půjděli po tom, jaké důvody vedly k tomu rozhodnutí v rámci prvního kola, tak jste nám odmítli sdělit. Podali jsme žádost oficiální podle zákona o přístupu k informacím. Zamítli jste to, že žádné informace z rady se nezapisují, čili není to forma informací. Byla to výmluva, kdybyste to chtěli vysvětlit a zdůvodnit, proč k tomu tak došlo, tak jste to udělali. Co říkáte, demagogie. To není demagogie. Ticho. Se budeme komunikovat. Ticho. To, co říkáte, je demagogie, protože to je... Jo, písní si ještě. Máš dřevěnou nebo s umělým? No, my pokračujte, my bychom to rádi. To, co říkáte, je demagogie. Konkurzní řízení se řídí podle zákona a nikdo z nás nemůže vynášet informace, které proběhly na konkurzním řízení. Proto ta vaše žádost byla podle 106. A rada není povinná, nebo z toho zákona vyplývá
by rada musela říkat, že daný kolega Fortin na radě řekl toto, kolega Dvořáček, krátký rychlý ono nebo starost. Ano, a přesně o to jde, vy se obracíte nebo ale náš zákon nic jiného neumožňuje. Že nejste povinni. Vy se obhajujete tím, že nejste povinni, Já bych to ale jste naši volení zástupci. Já tím, že byl vypsán konkurs, předpokládáme my tedy, Malíková jméno mé, že asi jste se situací ve školce, která byla do května, nespokojený. Můžeme to tomu tak rozumět, nebo rozumět tomu špatně? Já nemůžu říct, že jsem spokojený nebo nespokojený. Bylo tam pár věcí, které nás překvapily ze strany paní ředitelky. A můžeme, to přece už nezbral konkurzní řízení, to taky nemůžeme říct, co vás překvapilo. Já jsem přišel za vám říct svoje stanovisko. Jasně. To, který jsem vám to řekl. Rada nějakým způsobem jedná. Můžete klidně, já nevím, zákon bude do 3 dnů venku, ale je to stejně, to není o nás, že my rozhodneme, kdo bude říct problematické situace. Rada dá nějaké doporučení a rozhodně slovo má magistráda. Budeme podle toho se taky budeme hlasovat. Ale vy jste řekl slovo demagogie, my jsme 20, nás tady na tom zastupitelstvu bylo. Vy víte dobře, že to není pravda, co říkáte. Vy jste nám nic neobjasnil, jste nám neřekl, takže já bych chtěla, aby to, že nám nic říct nemůžete, máte pravdu. Nikoli, že nemůže, ale že zákon jim nedává povinnost. Já jestliže podepíšu na konkurzní komisi podle paragrafu, že nebudu vynášet informace a netýkající se jenom osobních údajů. Tak vy jste ale tvrdil, že tam kandidátka splňuje všechny požadavky v prvním kole výběrového řízení, ale ona je nesplňovala. Nemáte tady tuto informaci, kde jste k ní přišla? Já jsem říkal, že nesplnila. Ne, vy jste řekl, že splnila. Ale jak jste přišla na to, že nesplnila? Nebude to řešit. To jsou detaily. Dobře. Podstata je to, že vy jste a ještě, jenom prosím vás, ještě jednu věc. Poslední tady k tomu. Neberte to teďka zle, nemá cenu se vracet k prvnímu konkurznímu řízení, protože první konkurzní řízení bylo zrušeno. Jenom díky nám, pane starosto. Jenom díky naší iniciativě. Myslíte, že ne? Myslíte, že ne? To se velice milí. Ne. Přeju vám pěkné. Takže v tom případě... Nepodceňujte nás. Nepodceňujte parchant. Pojďte. Pěkné parchant a hajzl. Obyčejné hajzl. Podíváme se na ní ale vy nemůžete přece ignorovat kolik lidí, ale my můžou. Proč by nemohli? Oni jsou volení zástupci, oni se rozhodnou. Můžou. To určitě to praxi, navíc paní Malíková řekla, že byla praxe nebyla. Protože na mě dělání student a vynechat jeden na ručku. Nevykládá to starosta lhal a nikdo jste se nepostavil proti ní. Nikdo. Prosím vás, okamžitě. Bude se tady vývoj o tom, že komise rozhodovala objektivně pro Boha. Bude se tady o tom, že komisi sedí. Myslíte, že jsme naivní, že to nevíme, jak ta komise rozhoduje? Ale já opravdu si myslím, že tady tři formality. To muselo dojít v této debatě. pokud se někdo schovává za zákon, že s náma mluvit nemusí, tak se prostě nechtějí mluvit. Ve skutečnosti. A slyšel, že tady tak se díval, že starosta si když ustál jiný problémy, to by neustál toto. Ale vy to už jednou jste tu možnost měli ho odvolat. Tak by se jim líbilo, kdyby spolu šlo tam o ředitelku a podepsal se někdo svůj.
Ty děti jsou zvyklí. Jsou tam zvyklí. A jim kompletně mění celý svět. Je konečně zvyklí. A zkuste se tam ani potom chodit dívat, jak to tam Není. To mě nevykáže. Kolik lidí podle vás muselo být? Na jedné straně je víc spokojený s paní ředitelkou z toho pedagogického hlediska. Ale my se vás věké svoje děti, vy ne, tam jsou naše děti, a od těch dětí nejde o vás, nejde ani o ředitelku, ale naše děti jsou nám spokojení. A od těch dětí nejde. A nebo něco, že bychom se a já vám řeknu, že dneska už se tady předat, protože to slyší. A věděl to, že pedagogická koordina končí. A já vám celá vaše děti. Představ, že si vymění kompletní pedagogický sbor, je naprosto nepřijatelná pro nás. Naprosto. Se učí děti a slyšíte doma, je mě to úplně jasný. Vím, tak mám malé děti. Když tady malý 4letý chlapec řekne parchante a tohle, tak je asi jasný, kde mají ten vzor. Že? Pane, ale vy jste volený. Vy s tím musíte počítat, že se takhle u vás bude mluvit. Ale tak to je. Tak to je. Já to věřím, já to chápu. My jsme obyčejní voliči. Že se to takhle učí. Já si mi to rozhodně nevolil teda. Tak nejdeme. A to, že tady vládne starosta, který nevyhrál volby, to je další věc. Díky. My za to děkujeme, to je první věc. Druhá věc. Rozhodněte podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A podle toho se potom bude jít dál. Pokud rozhodnete špatně, máte 2 roky. Jasně. To je pravda. Takže stihnete, co stihnete. Ale ty budou hodně perný. Pro vás protože nenecháme na vás výstupu, ale já věřím tomu, že víte, co děláte. Jinak, ta věc rozhodně nekončí. A já bych chtěl říct ještě jednu věc. Pan starosta má pořád tendenci ty lidi podceňovat. Říkat, že to je pár jakýchsi hysterických maminek. Dokonce, že to je nějaká akce opozice. Tady jasně říkám, žádná hysterická akce to není. Žádná věc opozice to není, ale pak opozice od toho podstatně dělala ruce pryč. Aby bylo jasné. Není to žádná hysterická akce maminek. Že za své děti budeme pokračovat dál. A reakce na článek, který pod pana starosty vyšel v minulých listech, kde nás nazývá individuama, který tady kládí exkrementy a podobně. To si taky zadámečíte dál. Přesně tak. Vy to možná nepamatujete, pane, jste ještě mladý. A tak dostávalo mý právo. Přesně takhle. Přesně takhle. Ještě k těm někdo bývalý úředního práva. Chce k tomu vyjádřit a dementovat tu informaci. Že se k tomu postavíte zájem. A necháte potom napsat účelový článek stejný způsobem. Když jsme se vyjádřili, tak ta reportáž byla úplně jinak, když jsme se vyjádřili. Takže to slovo znívá, že se k tomu dal Pane Fontine, mám se vás ještě něco zeptat. Vy jste na tom jednotlivým zastupitelstvu říkal, že jste hlasoval podle pana starosty, protože jste neměl informace. Můžete mě říct, na co jste? To jste řekl přesně takhle. A teď se vás zeptám na jednu věc. Můžete mě říct, na co jste předseda školské komise, že máte informace o školských úřadech? O 2 školkách. A neměli byste se o to s funkce předsedy zajímat? Berete za tu peníze, za to předsedy? Ne, tohle není včera, to je stará záležitost od června. Ano. A neměli jste vyvědět nějaké aktivity i směrem třeba. Když se teda už tohle stalo, když jste předseda, neměli jste třeba jít za těma rodičema. Neudělal jste nic. Neudělal jste nic. A ještě na plnou pusu říkáte, že hlasujete starosta. Berete za tu peníze? Berete. No, jestli byste neměli obecně pokladní vrátit, když jsme dělali. Děkuji. Komerční sféru na vás. Ano. Za chvíli na většinu platí, anebo vyhazuje. Ještě Nic, no, můžeme